Kde máte uložené tenisové rakety? Dole ve sklepě. Máte jako speciální foch na ně? Ne, jsou na místě, na kterém vždycky skončili, když třeba byla nějaká větší pauza nebo po sezóně, tak jsem je tam vždycky odložil, aby někde nestrašili podobně, tak jsou furt na tom stejném místě. A musím říct, že teď už jsem musel začít i je hlídat z toho důvodu, že samozřejmě spousta lidí se ptá, že jako nemám raketu a tak. Jakože by jí chtěli tu raketu? No jasně, no, podepsanou nebo třeba pro nějakou jako akci, charitu jasně. A tak, takže ale teďka už jsem vlastně zjistil, že mi jich tam zůstalo pár a že by bylo docela dobrý si i nějakou nechat, takže aby to byly opravdu ty autentický, s kterýma jsem ještě jakoby na konci kariéry hrál, takže ty už jsou tam schovaný, na ně už nešáhnu. A kolik jich máte? Já nevím, teď mi jich tam fakt zůstalo pár, já nevím, kolem 10. Aha. To znamená, že teď ten jako 3/4 rok od konce kariéry vlastně jako čas od času jste říkal, jasně, já vám nějakou donesu, prostě podepíšu a rozdával jste je. Jo, tak jako samozřejmě někdy je to jako i hezký dárek a ono spoustu lidem to udělá radost. A, jo, to si dokážu a představit. A už i kolikrát ta raketa byla, si myslím, že hezkým artiklem třeba při nějaký aukci a při nějaký charitě a tak. Takže i spíš na takovouhle věc, jako určitě to není, že bych tím chtěl nějak plýtovat, to určitě ne. Chtěl jsem říct, kdy jste ji naposledy držel takhle, to jsem nemyslel, kdy jste ji naposledy držel jako za rukojeť. Tak no, bylo to vlastně od té doby, kdy vlastně ten oficiální zápas byl poslední loni na US Open, tak to bylo jednou pořádně, kdy mě kamarád, s kterým jsme spolu vyrůstali a hráli jsme od mladších žáků, tak přijel do Prahy a říká, pojď prostě se mnou hrát a vytáhl mě a šli jsme si pinknout. No a od té doby potom jsem šel ještě jednou. Pardon, hrozně hezká formulace, když Tomáš Berdych říká, šli jsme si pinknout. By mě zajímalo, jak to pinknutí vypadá. No, tak takhle, ono, když vlastně se k tomuhle nabízí taková ta otázka, nebo spousta lidí se mě ptá, jako jak často chodím hrát, nebo jestli kolik od té doby, když jsem skončil, jestli si chodím zahrát. Nebo vlastně jsem předpokládal, že nechodíte. Ne, vůbec. Uh-huh. Takže to jako fakt, já jsem byl hrát jednou od té doby, takže a pak se mě lidi ptají, proč, ale já si myslím, že to vysvětlení, nebo já dávám vysvětlení jenom jedno a myslím, že je poměrně jednoduchý, protože kdykoliv si půjdu zahrát, tak to bude horší, než na co jsem byl zvyklý. Jasně. A to prostě profesionální sportovec jako úplně moc jako ho to nebaví, že jo? To jako není úplně ono, že já chápu lidi, co si jdou zahrát, protože z toho mají radost a baví je to. Ale já jsem měl radost tu, že jsem se zlepšoval, že mi to šlo, že jsem se někam posouval, takže teď spíš hledám jako jinou aktivitu, než bych se šel bavit jako na tenisový kurt. Aspoň zatím. Rozumím, to znamená jako, že třeba za 10 nebo za 20 let prostě jako nebudete někde na turnají hrát exibice, jakože vtipný, jako André Agassi prostě a tak dále. Ono se to strašně těžko říká, protože ono samozřejmě v tom začátku, nebo potom, když člověk skončí, tak ten tenis jako opravdu moc nechce vidět a jako fakt má úplně myšlenky někam jinam, takže já nechci říct, že nikdy nebudu, ale ani po tom roce se to nějak jako dramaticky nezměnilo, že by to myšlení najednou bylo, aha, tak jako začíná mi ten tenis chybět a asi bych měl víc zpátky a tak dále a tak dále. Nic takže zatím ne. Ono zase na jednu stranu si myslím, že je fér říct to, že i ty moje okolnosti toho, proč jsem skončil, tak samozřejmě k tomu byl i ten zdravotní indispozice, která mě v tom omezovala a ta nějakým stylem tak nějak jakoby pořád tam je. Takže jako na denní život, na normální fungování a tak dále, i prostě si jít rekreačně zasportovat, je to pořád v pohodě, nebo je to v pohodě. Hmm. A to samozřejmě člověk musí i takhle vidět, že tenisová kariéra je hezká, nebo byla hezká, všechno skvělý, ale ten život, co ho ještě čeká, je poměrně jako větší část a to musí být taky nachystaný. Takže si myslím, že tohle i v tomhle tom to bylo jako ten timing byl dobrý a prostě když si jdu zahrát, tak no, prostě druhý den to je zase blbý, blbě se zavazují boty a tak, takže on jako člověk nechce jít dělat úplně věci, které mu pak jako nedělají úplně dobře. Vy máte na Instagramu napsáno tenista na penzi, pojďme si užít jeden každý den. Což vlastně skoro vypadá, jako kdybyste si předtím, jako v těch časech, neužíval každý jeden den. Užíval, ale to byla tak specifická jedna kapitola prostě toho života, že člověk dělal úplně jiné věci. Dělal ty věci, které mu prostě, nebo takhle, nemohl dělat ty věci, třeba který dneska normální člověk si může dovolit a jsou pro něj, pro mě jsou nový. Jako jiné věci než tenis. No, přesně tak.
No ale potom je tam otázka, jako jestli byste vlastně tehdy, v těch letech předtím, jako vůbec věděli, že ty věci existují a že byste je mohl dělat. Tak ono, člověk žije v takovém, já tomu říkám, že prostě, že to je život v pračce. Že prostě tak, jak se ten buben točí a hlavně jako pevně zavřený, aby ta voda nevytekla, tak to si myslím, že je hodně, hodně velký jako a reálný přirovnání k tomu tenisu. Teď už nejste v pračce. Teď už nejsem, teď už jsem s ní vylez, už jsem ji zavřel a už jsem ji nechal, takže... ale prostě ono to tak je, to není určitě žádná, že by si na to člověk stěžoval, protože ta profesionální kariéra to vyžaduje a říkám, nelituju ničeho, co jsem prostě během té kariéry zažil, udělal, co mi to na jednu stranu vzalo, tak mi to zase strašnou spoustu věcí jakoby dalo, takže takhle to mělo být. Jako na to se musím zeptat. Nelitujete přesto některých věcí? Jako třeba, že jste nikdy neměl Grand Slam? Když to vezmu jenom jako ten fakt toho, že prostě nejsem pod žádným pohárem podepsaný, tak, tak mě to mrzí. To určitě jo, to bych asi lhal, kdybych řekl, že ne. Ale zase, když se na to podívám zpětně a promítnu si vlastně celou tu, to, co všechno zatím bylo, to, co jsem všechno tomu obětoval, co jsem všechno vyzkoušel, no prostě vlastně celou tu kariéru, tak musím říct, že ne. Tak prostě takhle to mělo být. Za mě musím říct, že jsem tam nechal všechno a hold, že nedopadl ten poslední stupínek, tak i v té době, v který jsem se pohyboval, tak prostě takhle to, tohle je to finále.